pojď na to. Petě, dal by ses ho trošku dál, já přes tu rovinku potom nevidím ty zatáčce, teda no, blíž k sobě, no. Takhle? A no, roztáhněte to, teď tady máme strašný ten, ty vole. Zapíjí, no. Tak, no. Já hezky, jak ti smysl věří, ale zase. By takhle mělo být.
pičoviny. Je to, no na tuto měc kudlu nejde, ty vole, prostě to jste drift, vole, no. Ty kola jsou samozřejmě pomalejší výrazně než normálně, protože to prostě ztrácí, ta hmota je tu, no. Rozjíždíte, když jsou závody, tak prostě nedělám takový píčoviny, no. Prostě, když to potom jenom tak si jezdíš, vole. To je drift, za driftem, ale...